taky. Asi budu blínka, protože je to obrovská nemoc. Vy si stěžujete. Já mám hlad, jako kdybych týden nejedl. Všech 5 minut a asi si to povím obět. A teď říkala, že ti bylo špatně. Tak by toho byla škoda, ne? Tak už se nehádejte. Podívejte, kam jsme to dopluli. Podle těch soch, tamhle soudím, že jsme v Řecku. Tam jsem byla v létě. Nejlepší dovolená. Ale co to mají na sobě? Ještě volné ramínko, odvážné, ale ten střih ujde. Ale tady dole, hrůza, bosá noha, to už je pasé. Celkové hodnocení 3 z 10. Zbít či nezbít? To je určitě. Cože? Kdo kam běží? Největší hloupost je diskutovat o hloupostí. Přesně. Tak až budete na mé úrovni, tak já se vrátím. A zvolen. Já na tohle taky nemám. Nemáte radši nějaký jídlo? Někteří lidé jedí, aby žili. Ale jiní žijí, aby jedli. Tak to já se teda urážet nenechám. Zadrži, takhle se nic nevyřeší. Násilí pouze zbuzuje další násilí. Tak dobře, ale tady s nima nebudu. Ale tak nechte ho jít. Na rozdíl od vašich přátel, máte již metku rovnou. Pojďte se raději podívat na náš nový vynález. Aha, a co já tady teď jako? To mám hledat ten nápoj bohu sama, nebo jako co? To vás slyším. Zastavila, že nám je snází. Jak mohl pomoct tak krásné ženě jako jste vy? Konečně někdo, kdo mě dokáže ocenit. Abyste. Ach, promiňte, zapomněl jsem se představit. Jsem Zeus. Bůh všech hromů a blesků, nejvyšší vládce celého Olympu. Tak Bůh říkáte, jo? No, moc na něho nevypadáte. Vy mi nevěříte? Tak pojďte se mnou a já vám to dokážu. Co zde postrádáte? Stačí říct a já se zařídím. Trošku se nudím, co takhle nějaká mužská společnost? Já vám nestačím. Vy jste trošku mimo věkovou kategorii, nemáte třeba syna? A, už rozumím. Vaše přání mi rozkazem. Herkule! Pojistili momentálně v terénu, ale zde malá náhrada. Nejsvětější nápoj k Bohu. Nápoj Bohu říkáte? A mohu ochutnat? Zajisté. Die! Die, rovníku! Už zase! Prý nejvyšší zeřím Bohu. To tak, že já jsem s tím vůbec brala. A ještě nám tady rozlíváš náš oliváč! Že se nestydíš, mazit se s tím rukou tak! Tak já už radši půjdu, ještě bye! Tady je tak strašná nuda. Všude samej Sokrates, Aristoteles, mě už z toho fakt bolí hlava. A jídlo tady taky stojí za prd. Všude kam dohlédnu jenom moře, voda, taková hospůdka s dobrým jídlem a pivem, ta tady není. To mi povíjíte. Ti chytráci debatovali 3 hodiny o nesmrtelnosti Chrousta. A navíc ani nemáme ten nápoj. No, mezi tím, co byste se, jako obvykle, flákali, tak já byla na Olympu. A jak by ses tam ty prosím tě dostala? Však bez někoho s tím šla, nedokáže dojít ani do 3. patra. Tak to teda ne. Já se urážet nenechám, obzvlášť od někoho, kdo nevystrčí bez mapy paty z domu. A k tomu, jak jsem se tam dostala, mám své metody. #pozitivně. A jak nám ten tvůj výlet pomůže?